vítám vás i na tiskovém briefingu České pirátské strany po dnešní schůzi poslanecké sněmovny. Vítám zde předsedu poslaneckého klubu Pirátů Jakuba Michálka. Vítám zde i předsedu strany Pirátů pana Ivana Bartoše. Předávám vám slovo. Dobrý večer. Právě bylo ukončeno schůze poslanecké sněmovny, kde proběhla volba předsedy poslanecké sněmovny. Piráti volili jediného existujícího kandidáta, kterým byl pan Vondráček nominován za hnutí ANO. ANO vyhrálo volby a velmi rychle bylo jasno, prakticky již týden potom, že žádný jiný kandidát šanci na to být zvolený mít nebude. Byl to scénář, který byl jasný a my jsme už vlastně týden po volbách na jednání poslaneckého klubu bez jakýchkoliv předchozích jednání s ostatními a znali jsme osobu pana Vondráčka, tak jsme tuto podporu odhlasovali na poslaneckém klubu Pirátů. Proč? Protože ta naše role od počátku i v rámci kampaně jsme to tak to prezentovali. Chceme být konstruktivní opozicí, nikoliv opozicí blokační. My jsme žádným způsobem tuhletu podporu s nikým neobchodovali. Ostatně každý se může podívat do našich transparentních systémů, do registru, kam my zapisujeme vlastně výsledky těch jednotlivých schůzek. Všechno je tedy v těchto zápisech. Co je důležité říct k osobě pana Vondráčka z hnutí ANO, on působil v předchozí době na pozici místopředsedy poslanecké sněmovny. V této věci je tedy kompetentní. My jsme sledovali i historicky jeho působení v hlasování ve věcech rekonstrukce státu, kde podporoval zákony, které byly protikorupční a ostatně toto i ve své úvodní řeči, která zazněla v poslanecké sněmovně, přislíbil. Zároveň také přislíbil férový přístup k vypořádání návrhu opozice a jejich zařazování na program jednání poslanecké sněmovny. My naprosto odmítáme, bohužel to v té poslanecké sněmovně několikrát zaznělo od těch stejných lidí, spojovat tuhle tu vůli zprůchodnění sněmovny s jakoukoliv podporou vlády Andreje Babiše. Piráti již ze své strategie, která byla známá před volbama, veškerou podporu vlády, kde by bylo ANO dominantní, kterou by sestavoval Andrej Babiš, a to i tichou podporu vyloučilo. Takže spojování zprůchodnění sněmovny a konstruktivní role Pirátů v této věci s podporou vlády Andreje Babiše v libovolné kombinaci s SPD nebo hnutí s KSČM je zcela nepravdivé a zavádějící. My jsme na to několikrát v té rozpravě upozorňovali. Naopak, a s tím souviselo i naše jednání v rámci kulatého kruhu a ve volbách věcí mandátového imunitního výboru, naším cílem je, aby sněmovna začala fungovat a už bylo doručeno výzva k vydání pana inženýra Babiše a pana Faltýnka, kterou by měl projednávat mandátový imunitní výbor. Vzhledem k tomu, že tato koalice ANO, SPD a KSČM, která se tam často omílala, už v jednom hlasování za se umá, bylo to právě zvolení pana Grospiče na předsedu mandátového imunitního výboru, i když na výzvu ANO opozice vygenerovala kandidáta, který měl podporu Pirátů, ODS, KDU, ČSL, TOP 09, byl jim pan Gazdík za hnutí STAN. A závěrem možná k tomu, jsme se teď sledovali tři týdny nějaké až skoro i mediální tlaky, na ta naše role je skutečně konstruktivní opozice. My neměníme ty názory tak, jak se nám hodí, nebo je neupravujeme podle toho, jakým způsobem se seskupí nějaké strany. My nejsme v žádném klubu přátel Andreje Babiše, tajném či poloveřejném, a rozhodně nejsme ani součástí nějakého bloku pana Kalouska, který teda my nazýváme trochu konzervativním blokem a STAN. My jsme se pro tu volbu rozhodli, my jsme jí, a to byla největší starost některých lidí ve sněmovně, co naši voliči a jakým způsobem to vysvětlili. My jsme jí vysvětlili a na základě toho jsme dnes hlasovali v této volbě. Zuzana Černá, Česká televize, dobrý den. Chci se zeptat jen na to, s čím zítra půjdete na tu společnou schůzku devíti stran, jestli máte své vlastní téma, které chcete zvednout, případně co budete akcentovat při té dohodě, která vás čeká minimálně, co se týká volby místopředsedů. Děkuji. Tak Česká pirátská strana má za sebe nominanta na místopředsedu poslanecké sněmovny. I z důvodu volebních výsledků je to Vojtěch Pikal, který už měl šanci trochu proškolit některé poslance ve věci jednacího řádu a v počtu členů výborů. My jsme spolu s tím, když jsme hlasovali na poslaneckém klubu o podpoře pana Vondráčka, hlasovali i o tom, že respektujeme to pořadí voleb a kandidátem na prvního místo předsedu by měl být pan předseda Fiala z ODS, takže tohle to je naše pozice. Zrovna tak jsme hovořili o tom, že nepodporujeme, nebo nevím o někom, kdo by podporoval zástupce třeba SPD a KSČM na tyto pozice. Takže to je odpověď na vaši druhou otázku. Odpověď na tu první, my jsme samozřejmě
zřejmě to první iniciování kulatého stolu opozičních stran, proto tam nebylo pozváno ANO v tu chvíli. Chtěli se stavit za opozici nějaký rozumný návrh. Dokonce takový, kde by mohla opozice kontrolovat nebo ty výbory a mít tam předsedy těch výborů, aby byla naplněná ta kontrolní funkce poslanecké sněmovny. Tento návrh byl odmítnut. My jsme chtěli dodat tu tabulku s těmi čísly, projít si to, aby se to nemuselo dělat skutečně ad hoc při jednání poslanecké sněmovny. Tak já jsem za tuto schůzku rád, měla proběhnout už minulý týden. My jsme naše nominanty představili o správných číslech počtu členů výboru, včetně mandátového imunitního, představili, myslím si, že v tiskové zprávě někde začátkem minulého týdne. Takže my jsme byli přítomni všech těch jednání, nějaká čísla rozporujeme, převážně z důvodu zaokrouhlování těch půlek, ke kterým tam dochází a které je dezinterpretováno. A v podstatě tam zopakujeme tento návrh a jsme ochotní jednat nad těmi výbory, třeba nad jejich velikostmi, protože ta agenda je skutečně velká a některé výbory mají možná příliš málo členů na zvládnutí tak velké agendy. Pokud již nejsou další dotazy, děkuji moc za pozornost. Přejeme vám hezký den. Nashledanou.